Strana 38, cvičení 3, přečteme si zadání. Na sloupcovém diagramu jsou zaznamenány tržby v obchodě v jednotlivých měsících. Odpovězte na otázky. Takže než se pustím do těch otázek, podívám se nejdřív na ten diagram. Tržby v obchodě. 100, 200, 300, 400. To by teda moc neutrželi tržby na té svislé ose. Ale tady je napsáno v tisících. Aha, takže tohle neznamená 100 korun, ale 100 tisíc. Takže každé to číslo v tom diagramu musím vynásobit tisícem. Takže tady to bude ne 110, ale 110, ještě se třemi nulami, 110 tisíc. Dobře, a teďka je to tady v jednotlivých měsících, ale tady jsou zaznamenány pomocí římských čísel. Takže první od začátku roku je leden, únor, březen, duben, květen, červen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. Jdeme na to. Otázky. Ačko. Který měsíc byly největší tržby? Tak podívám se na sloupce, podívám se na ten nejvyšší sloupec 520, ale ne korun, ale 520 tisíc korun byla ta největší tržba. Hm, samozřejmě, prosinec Vánoce, je to tak? Tak se dívám na Ačko, ano, v prosinci 520 tisíc korun. Tak, Bčko. Které dva? Po sobě jdoucí měsíce byly nejslabší tržby. Jak se na to pořádně podívejte. Dva měsíce po sobě nejslabší tržby. No tak to tady na nás úplně volá. Vidíte to tady? Tady ty dva měsíce. Co to je za měsíce? Je to sedmý a osmý měsíc. Mhm. Červené srpen, když jsou lidé nadovolené. Mhm. Takže tady to bylo 96 tisíc a 98 tisíc. Červené srpen. Mm -hmm. Červenci a v srpnu. Tak to máme B a C. Okolik korun větší byly tržby ve druhém čtvrtletí než prvním čtvrtletí? Takže pozor, tady se bude něco počítat, to nechám na vás, ale trošku si vysvětlíme ta čtvrtletí, jestli tomu rozumíme. Tohle je celý rok. Ten celý rok mohu rozdělit na pololetí, na 6 a 6 měsíců, tak to, to, tohle je první pololetí, to znáte ze školy malinko jinak, ale v tom pracovním roce to je také tak, takže tohle je první pololetí, druhý pololetí a když ta pololetí ještě rozdělím, tak dostanu čtvrtletí. Takže tohle to je první čtvrtletí, tohle to je druhé čtvrtletí, tohle je třetí čtvrtletí a tohle je čtvrté čtvrtletí. No a vy máte zjistit, jaké tržby byly v prvním čtvrtletí a jaké v druhém čtvrtletí, no a potom je máte porovnat, o kolik byly větší. Jo? ve druhém čtvrtletí. Ano, je to tady vidět z grafu, že byly větší. Nezapomeňte, že to je v tisících. Takže si přerušte video, no a za chvíli si ukážeme řešení. Tak máme vypočítáno, poctivě vypočítáno. Tak se podíváme na to řešení. Tak bylo to o 160 tisíc, v tom druhém čtvrtletí, první čtvrtletí jste sečetli, dostali jste celkovou částku 525 tisíc, druhé čtvrtletí jste sečetli 685 tisíc a vzájemně odečetli. Tak, takhle. Bezvadný zase, velice hezká ukázka práce se sloupcovým diagramem, no a um, možná, že třeba si můžete udělat takový sloupcový diagram zase na nějaké jiné téma. Zkuste to.